Číselný obor 0 až 100, strana 9, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 75 a zároveň menší než 85, vybarvěte žlutě. Tak ale to počítání, to už bude prověření vašich matematických dovedností. Dáme si dva řádky. U prvního řádku budu zapisovat dílčí výsledky, u druhého. Už ne, a třetí už nechám na vás. Takže jedeme. 66 plus 8 rovná se. Chviličku počkám. 74 plus 5 rovná se 79. Druhý příklad. 83 minus 5 rovná se.

77. Pokud vám vyhovuje zapisování těch dílčích výsledků, pokračujte v tom. Nepočítám moc rychle, nespěchám na vás. Pokud na někoho ano, tak ještě musíte spočítat hodně příkladů. Dáme se do dalšího řádku, ale tam už nebudu zapisovat. To musíme ten výsledek chvíli podržet v hlavě.

Čili větší než 75, a zároveň je to hledané číslo menší než 85. A já si myslím, že tohle už zvládnete i bez mé nápovědy. Čili to je jednoduché, především, abyste počítali a počítali správně. Nespěchejte. Když si k tomu budete potřebovat pomoci číselnou osou, udělejte to tak. Hlavně, abyste v klidu a v pohodě vše vypočítali se správným výsledkem.